Čau, jelikož mám trochu víc flašek od Jacka Danielse, udělám si vázy a skleničky. Podívejte se, jak se to dělá. Jdeme obyčejný řezák na sklo, uděláme si nějakou šablonku na výšku malé nebo velké skleničky. Začnu těma velkýma. Obřízneme je kolem dokola, nalejeme na ně horkou vodu, schladíme ve studené vodě, zabrousíme a je hotovo. Jdeme na to. Tak, máme hotovo. Z 6 flašek od Jacka se nám podařilo udělat 3 použitelné předměty. Máme tady 2 půl litry nebo 3 vázy, jak kdo chce. A protože by pár flašek ještě zbylo, tak mám v plánu ještě zkusit udělat světlo a viskové skleničky. Tak uvidím. Čau.